Rádio Beat. První Big Beat u nás. No, slavnostní chvíle nastala, my jsme se tady celý podzim bavili tím, že jsme sbírali věci od beatáků, postavili jsme speciální vzájemný beatový stůl, ten byl vydražen, je tady před námi, a teď se pro něj přijeli chlapi, kteří ho slavnostně úspěšně vydrželi. Kdo z vás přihazoval nic? Kdo za to může? Asi já. Asi ty. Tak si to tak. Tobě pogratuluju prvnímu. Přidám tady k tomu ještě tu druhou zmiňovanou věc, což je knížka všech těch příběhů i jednotlivých věcí, což doporučuju si někdy pročíst někde v klidu. Některý mají příběh velmi veselý, některý mají příběh velmi smutný a rozhodně myslím, že to bude stát za to. Kde bude ten smutný vidění? Bude k vidění v recepci u nás na firmě. Co je to? To znamená každý den na očích v Kolíně. Kousek od Krokové pašty u Dvarku. Tak ať slouží, ať se líbí, ať bliká. A jde v pořádku, vezete. Děkuji vám moc, díky. Radio Beat.